Vítám vás tady u prvního videa v roce 2022. Začneme úplně jednoduchým videem, který jsem dlouho netočil. Je to full day of Q&A, což znamená plný den otázek a odpovědí. Dáme si úplně prostě jaký můj klasický den, který už určitě znáte, jestli jste tady díl, ale okořeníme to nějakýma zajímavýma otázkama. Otázky byly tip-top, jako fakt, pokaždý, když to dělám, tak je to lepší a lepší. Takže se to dneska užijeme, začneme snídaní, pak nás čeká nějaký povinnosti, nějaký trénink a tak dále, konec konců to všechno uvidíte. Doufám, že jste rok 22 začali dobře a nezapomeňte dát like, nezapomeňte dát odběr, protože 100 000. Prostě 100 000 se velmi rychle blíží. Jinak díky za ještě skvělý feedback na poslední video. Takže tohle je všechno k úvodu a začínáme. Tohle video bude o to zajímavější, že vlastně Johnny, který se mi vrátil ze Slovenska, je Slovák. Což jako není nic špatného, ale dneska bude všechny otázky číst v češtině. Pokud se tak úplně nepochopíme, tak je to jeho chyba, ale myslím, že o to zajímavější to bude. Začneme snídaní. Co máš pro mě, Johnníku, za otázky? Jak dobrý jsi kuchař? Jak dobrý jsem kuchař? Jo. Já jsem výborný kuchař. Já tak dobrý kuchař nejsem. Teď hlavně vůbec něco tady vymýšlím a potřebuji misku. Takhle, umím takový ty basic věci, jako je... Párky. No, párky, vajíčka, ne, umím vajíčka, umím taky ty prostě basic věci, který prostě člověk, který cvičí, potřebuje umět. To znamená maso z rejží, maso bez rejže, rejži bez masa. Ne, jako nejsem moc dobrý kuchař, abych řekl pravdu. Jediný co, občas mě chytne taková můza a jdu si koupit, tady máme naše maso, hned kousek od baráku. Mají tam výborný stejky a obecně výborný maso. Si udělám stejky, jinak moc nevařím. A teďka, poslední měsíc už jím tady Fit Kitchen krabičky. To je jedna z nejlepších věcí, co se mi stala za minulý rok, protože neustále přemýšlet, co budu kde jíst, aby mi to dávalo nutričně smysl. Vybere hrozně moc energie, kterou můžu takhle využít na něco smysluplnějšího, jako je třeba odpovídání na vaše skvělé otázky. Ne, ale vážně, je to hrozně velká pomoc pro mě, protože nemusím non-stop přemýšlet, co budu jíst, aby mi to dávalo smysl. Netrápím se s meal prepem, prostě vemu krabičku, dělám snídaní a je to jinak. V posledních dvou videích se furt odkazovali na to, že za 5-2 hodiny nejdou. Takže opravdu, co jsme začali, tak to bylo. Dneska mám už trošku později, ale já jsem na vás poctivě čekal se snídaní, takže si spojíme snídaní a oběd rovnou do jednoho jídla. Děláme z toho snoběd. A tohle bude dlouhý video. To je snobský oběd. Přidržu buli. Tak. No dobré, tak druhá otázka zní. Já teď vždycky, když začneš mluvit, ty si ze mě děláš prdel, když mluvím slovensky, no. že mluvím jak a proč to tak to urobíš. A ty vždycky, když začneš mluvit česky, tak začneš strašně řvát. Co? Ty mluvíš normálně, takže druhá otázka zní. No, tak jak zní druhá otázka? Takže první otázka zní. První otázku jsme měli, že ne? Druhá otázka zní. Jak vypadá tvůj jídelníček a kolik kcal denně dáváš? Kcal jsou kalorie, víš? No. Hele, můj jídelníček vypadá tak. Mám teďka 5 jídel právě od Fit Kitchen. Tady máme snídani, což je... Moment, já vám to hned řeknu. Už jsem to vyhodil, ale to nevím. To běžně robíš, že zkoušáš ještě dojedeš věci, ne? Tady mají čárový kód, který my si načteme. A vyjede nám, že k snídani máme míchaný vajíčka s čedarem, pohankovou kaší z goji. 26 bílkovin, 35 tuku, 42 sacharidů. Vejce, smetana, tt. Od nich mám 5 jídel na den, pondělí až sobota. Neděle jsou takový jakoby volnější, dalo by se mít. To mi dohromady hodí nějakých, to se pohybuje okolo 2500 kalorií. Takže plus tam mám ještě jedno nějaký svoje jídlo, který je takový, protože všechny tyhle jídla jsou jako dost vyvážený, jsou z dobrých zdrojů a tak dále, takže klidně tam mám jeden nějaký junk. Včera jsem měl třeba dvojitý cheeseburger z Burger Kingu po cestě, protože jsme tady nějaký zrizování ve městě. A pak tam máme většinou ještě gainer, nebo co je potřeba. Takže se to pohybuje kolem třeba 3500 kalorií. Teďka, na příští týden to budu muset trošku zvednout, protože půjdeme maximálky. A pak už konečně přijde cut, protože... Ukaž. To nejde. Ukaž, kam. Zimní zásoby. Ukaž. To jsou zimní zásoby. Takže takhle zhruba nějak se stravu. Jdem se najíst. Let's go. Takže třetí otázka zní. Třetí. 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 Dobrý, ale
Ty umíš to řešit docela. Jako fakt. Co jíš, když nemáš chuť na sladké? Co jíš? Co jím, když nemám chuť na sladké? Slané. Když máš. Když mám chuť na sladké. Já když mám chuť na sladké, jak jím sladké. Tuhle tu chvíli se nějak extra neomezu. Ale jinak. Pokud jste v redukci, tak i tak se tam prostě prostor na to sladký dá najít, pokud si držíte nějaký ten systém 80-20-70-30, 80% clean jídla, tak vždycky, každý den se vám tam něco sladkého vejde. Nebo je to třeba celá tabulka, ale třetina tabulky čokolády, ale i to dokáže částečně uspokojit nějaký ty chuťový buňky. Takže je to všechno o tom, jak si to nastavíte. Čtvrtá otázka je po slovensky. Tak já odpovím po slovensky. Ty, to neodpovím. Počkej, já se musím rozmluvit slovensky. Dobre. Vydrž. Na Tatru sa blízka Romy divobiju, na Tatru sa... Dobre. Dobre, takže dá sa si dobre zarobiť ako čisto trenér bez spoluprác a videí? Veľmi dobrá otázka. Teď som chcel rozprávať po anglicku, neviem prečo. Dá sa zarobiť? Veľa sa odvíjí odkiaľ si. Lebo keď si Pražák a trénuješ v Prahe, si vieš zarobiť až 100 000 korun českých, čiže 4 000 euro, ale je tam dajaký nájem, ktorý musíš platiť každý mesiac tomu danému fitku. Si môžeš zarobiť aj 3 000 euro možno aj viac, neviem teraz. Keď robíš online, tak je to iné, lebo keď si online coach, tak sa musíš prezentovať čo najviac na sociálnych sieťach. Sieťach, na sociálnych sieťach. Takže nehovoríte. Takže keby som nerobil sociálne siete, tak by som nemal také dosahy a nemal bych ani toľko klientov. Keďže ale robím sociálne siete, tak je prímo úmerný vzťah medzi... Počkal. Medzi dosahmi a objednávkami. Keď chceš robiť online coaching, tak je lepšie si aj tvoriť nejaký content, ale keďže chceš byť iba klasický trenér vo fitku, tak nie je problém, aj tak sa uživíš veľmi dobré. Dobre, ne? Dobre som dal. Dobre si dal. Tak 4 roky u Jim Beamu už ťa naučí. Čekám. Tak si krajší, no. Jakou suplementácii nejvíc doporučuješ? Jakou suplementácii nejvíc doporučuju? Tak já vám ukážu, co beru já. Tady je moje tajná skřínka. Kde jsou dvě teda. Ale my budeme potřebovat jenom tohle. Beru kreatin, ten si většinou dávám do přetréninkovky, anebo si ho dávám ráno. Pak, co beru každý den? Konec konců, já jsem to dneska nebral. To je že. Zinek jednu, to beru milk thistle. Což je na játra, multivitamin, D3, to beru tak podle pocitu, jak moc jsem na sluníčku, teď moc na sluníčku nejsem, doporučená dávka jsou 2000 mezinárodních jednotek, dávám klidně 4, 6, teď v zimě, potom večer dávám ještě lipozomální tady magnézium a ještě dáme C-čko. Tak, tohle beru pravidelně každý den. A jak důležité jsou vitaminy? Vitamíny a minerály jsou vždycky nejdůležitější v suplementace. Jinak objem nebo kat. Prolíne, je pořád se mnou. Takže tohle to dávám a ještě dneska mi přišel konečně dlouho ztracený balík z Jim Beamu s nějakýma novinkama, protože teďka na Jim Beamu je výprodej novoroční, kde jsou 20 až 80% slevy a furt doplňují sortiment a poslali mi tady takovýhle speciální balíček s nějakýma novinkama, mají tady lefiozovaný ten mrazem sušený ovoce, to se dá přidávat do čehokoliv a zachovává si dost těch nutričních hodnot, ne že v jahodách bych nějak moc bylo, ale i chuť si zachová. Pak tenhle ten klasický mix oříšků, pak tady máme nějaký, ty jsem teda ještě neměl, to pak musíme vyzkoušet, to jsou turkey jerky, krocení jerky, sušený maso, strict kolekce kraťasy, pancake mix, a ještě je tady kreatin, protein, omegy, vitamin C, tohleto, nejlepší věc, ginger shoty, extrémní hel, pálí jako svině, ale fakt už mi několikrát, já už jsem to říkal, několikrát mi zachránili krk, když jsem cítil, že na mě něco leze, tak prostě vypiju dva za den, tak těch 30 vteřin potom chci umřít, vylít z vlastní kůže, ale prostě fakt to pomůže. A pak jsou tady tyhle ty zero nudle, který jsem používal teda jednou. Bylo to v dietě, přípravě na závody, a to ještě Jim Beam neměl, a teď už je taky dělají, ale bývalá Sára by vám mohla povykládat, to se nedá strávit, takže pokud to někdy budete jíst, tak
izolujte pro sebe celý barák. To je velmi, velmi, velmi špatný. Takže, jestli vám něco chybí na Jimbeam, můžete ještě využít novoroční výprodej, který končí velmi brzo na nezlevněný věc, dokonce ještě můžete využít můj slovej kod FUCK zpět. Takže tohle je asi suplement. Ok, Lišáku, next question is, vyplatí se tvůj coaching? Vyjde to vždy na 100%, jak má ten výsledek zákazníka? Vyplatí se coaching, ono to je jednoduchá matematika. Chcete nabírat, musíte držet systém progresivního zatížení s nějakým smysluplně postaveným silovým tréninkem, vzhledem k vašemu nějakému míře pokročilosti, jestli jste začáteční pokročilej, více pokročilej, smysluplně k tomu jíst. To znamená dostat vlastně toho klienta nějakého kalorického deficitu anebo surplusu podle toho. Jestli on to dodržuje nebo ne, já nikdy 100% nevím, ale vím, že když to ty lidi opravdu dodržují, tak ty výsledky tam vždycky jsou. Já tady zrovna mám otevřený nějaký klienty, můžeme se podívat. Teď vlastně nám skončila spolupráce třeba tady s Martinem, kterýho jsme se dokonce ptali, jestli můžeme to můžu sdílet. Tak vlastně tady jsme začali, ten nadběr bylo nabírání, začali jsme na 79,5 kilech a 105 cm na hrudníku, skončili jsme na 84 kilech, 108 cm na hrudníku, plus cm na rukou, plus 30 cm na nohou. Na břichu jsme šli jenom o 2 cm, v pase jsme šli o 3 cm. Takže tohle to byl jenom názorný příklad nějaký nabíračky. Moje odpověď je, pokud to ten klient dodržuje, ty výsledky tam jsou vždycky 100%. Pokud to nedodržuje, pochopitelně, tak i tak ty výsledky tam jsou. Pokud ještě se mi nestalo, že by někdo šel do redukce a opravdu se na to úplně vykašlal, protože už se to zaplatí, tak prostě se snaží. Ale je poznat, když to někdo dodržuje pořádně, ještě někdo dodržuje mý. Takže další otázka. Oblíbený parfém. Oblíbený parfém? Jo. Tady otevřeme moji skřínku. Nemáme všechno. Máme tady kartáčky. Ten dostal novej. Tady od Mace Boy. Hele, oblíbený parfém. Asi můžete poznat, protože tady jsou tři. Ale je to Sauvage. A teď jsem dostal tenhle ten od táty úplně novej Sauvage Elixir, který voní trošku jinak. Ale voní fakt hodně. Nebo tenhle ten stříbrný milion, ale ten už mi nevoní zas tak moc. Jste si mysleli, že jste nedostali, co? Hele, tohle je nabělení zubů, jo. Na to jsem úplně vlastně zapomněl, že to mám, teď bych to někdy mohl dodělat. Ale ne, nesypu. A tohle, hele. Tohleto od Rituals, takovej deodorant, to je jediná věc, která opravdu funguje proti pocení. A co mi vydrží třeba minimálně celý den, že když se tím namažu, tak prostě vám nesmrdí pod pleště potom. Taková brourada, jestli s tím máte problém, ne že by s tím měl nějaký problémy nebo tak, ale fakt jako tohle je jediný, co vydrží prostě celý den. Nasypal jsi, co? My jsme říkali později, co až. Kam ta hudba, ne? Já to urobím na tu hudba. Ta-da-da-da-da. Tak teďka přichází tady časí nejdůležitější část dnešního dne. A to je nasekat Johnnyho ve formulích. Konverze nekam. Kámo, ještě jsi nevyhrál. Co? Nekecej. Jednou nebo dvakrát. No. Hrali jsme tak stokrát. Na lásku, že 20 sekund. Další otázka je, Kerka bude pokračovat? Kerka bude pokračovat. Máš to zaplánovaný nějak? Zaplánovaný. Fakt jo. Hele, Kerka bude pokračovat, já mám tady rozdělaný rukáv a měl jsem ho dodělat, ale respektive čas byl, ale já jsem nevěděl, co tam chci, takže až si rozmyslím co, tak to celý doděláme, no, teďka to mám tak, jak to mám. Teďka to je tak, jak to je. Let's go. Teď mě rozbíj, ne? No, tak pojď kam. Klámo, jak se tě objel? Dobre, ne. Nerobí nic. Jestem si zbírat městí. Jsi hral Underground 2 takedy? Aha. A tam je prostě, keď jsi išel za... jaký vliv má tvrdý alkohol na cvičení? Bylo by fajn, kdyby jsi odpověděl. Ptám se furt na nic. Cože? Tři měsíce vlivu. Kam už mi odpověděl? To je jo.
Hele, překvapivě to nemá moc dobrý vliv, pochopitelně. Úplně zjednoduše řečeno, když chlastáš, ať je to tvrdej, nebo měkej, nebo lehkej alkohol. Když se do toho těla dostane alkohol, tak naše tělo se ho primárně snaží zbavit, protože ho bere jako nějakou hrozbu. To znamená, všechny ostatní procesy, které jsou sekundární neboli druhořadý, jdou stranou. To znamená nějaká proteosyntéza, mnohem horší, ukládání tuků z jídla, mnohem vyšší, protože prostě to tělo nemá čas je zpracovávat. Takže víceméně všechno, co se týká regenerace, jde stranou, protože se tělo primárně zbavuje té hrozby, což je alkohol v tomhle případě. Pochopitelně bez proteosyntézy, bez pořádné regenerace, ten progres nebude takovej. Takže jednou za čas se sundat, ať si každý dělá, co chce, ale určitě ne na nějaký pravidelný bázi. Jsem znova. Round two. Tak, dneska mám ještě na programu dva koly, jeden už teda je za mnou, což byl kol s Niceboyem, kde jsme řešili nějakou strategii spolupráce na tenhle ten rok. A teďka mě čeká ještě jeden kol s lidma, který taky natáčejí na YouTube a dost možná je znáte, takže máme ještě půl hodinky, to proložíme nějakým tím PlayStationem asi tady s Johnem a čeká nás jeden kol a pomaličku se přesuneme na trénink. Dobrý. Tak tady vám ukážu obrovský props Johnnymu tady za kamerou. Tyhle ty ledky. To vypadá prostě nejlíp, nejlíp. To je moje nejoblíbenější věc na celém tom bytě. Ukažím to z dálky. Vibe modrá, rozumíš? Je večer, už nechceš tolik modrýho světla. Dáš si tohle a koukáš na takovouhle televizi, která je celá modrá s modrý světlo, jo? Ale tak jako by pro dobrý pocit. Šmajklováníčko a tady máme klasickou bílou a prostě je to, tohle je fakt úplně nejlepší věc, to vypadá tak dobře, takže ještě jednou dík Johnníku, jsi kámo, cením tě. A moja otázka zní, ano? Jak bys si vyslovil slovo suspicious? Bych to udělal ještě jednou, protože jsi to teď vyslovil. No normálně řekni suspicious prostě. Takže jak bys si vyslovil slovo suspicious? Suspicious? Aha. Tak to je snad jasný, ne? No, jak? Suspiciose. To je celkem normálně používané slovo ve státech. Třeba, look at this grandma, she's acting kinda suspiciose. Takže hello, Lišáku. Hello, jsi říkal hele nebo hello? Hele, mám na tebe další otázku. Má otázka zní, čeho by si chtěl v osobním životě dosáhnout? Kámo, to tě asi nejsem schopný říct tady na chodníku teďka v tuhle chvíli. Trošku. Hudba. Tak očekaj. Dobre, to stačí asi. Dobre. Okay. Dobře. Kdo je ta holka, kterou furt zakrýváš? No hate, bro, si nej. Jaká? Jaká holka? Next question. Čím to jezdíš, kámo? Vysvětli. Hele, jezdím tady těmhle. Tohle jsou nejlepší auta, podle mě. Já normálně jsem, já jsem kalkuloval, jo, jakože matematicky. Mně se prostě nevyplatí si pořizovat nějaký ještě jako jedno auto normálně na ježdění. K tomu Mustangu, co nemám. Já za to nechám třeba za jednu cestu někam, třeba do fitka, když jedu, tak nechám prostě 40-60 korun. Já jsem spočítal, že za povinko, havarijko a tak dále jenom bych zaplatil ročně víc. Takže když jezdím s tímhle, nemusím to nikde nemusím nic řešit. Jediný, co je prostě na hovno, je, že kolikrát se stane, že to auto prostě není blízko toho baráku. Takže počítáte, že ráno někam odjedete, většinou tam je a najednou bum a žádný auto v okolí 2 kilometrů není. No, no a ty, tím, že chodíš do práce každé ráno o 7, tak to je na hovno zase, ne? Tak. Hele, každý, jak se to zařídí, vole? OK, next question. Čo ty a Sara? Držím vám moc palce. Well. Já jsem na tohle už dokonce i vydal video, byl post a já už jako reálně nevím. Já už reálně nevím, jak víc jako to dát najevo, že prostě my spolu nejsme, ale když to možná nestačí ode mě, můžete slyšet přímo od Sáry. Ano. Čau, tady Honza. Čau. Ahoj Honzo. Neruším? Jak se ti daří? Výborné, neruším? Ne, já tady dneska natáčím full day of Q&A, jo. Přišla otázka, co ty a já
a já už opravdu nevím, jako jak to těm lidem dát to. Takže jestli bys, oni možná mi to nevěří, víš, takže jestli bys si mohla ty, prosím tě, říct, že jak to teda je? No, je to tak, že už spolu teda nechodíme. Počkej, to fakt? Ale jsme skvělými přáteli. Výborně. Výborně, já ti děkuju, já si myslím... Mám to ještě nějak jako... Ne, já si myslím, že jsi to řekla jako dostatečně a myslím si, že jestli přijde ještě jedna otázka, tak zruším tady kanál, takže já ti děkuji a nebudem tě dneska dále rušit. OK, takže máme tu další otázku, Míšaku. OK. Nějaké cviky a formu stanování by si doporučil pro začátečníka. Děkuji. Nějaké cviky a formu čeho? Stanování. Jo, stanování. Jo, stanování. Hele, nějaký cviky... Tady máme třeba osu, ukážem si na záda. Přítahy v předklonu, kde vlastně si dáme nohy zhruba takhle široko od sebe, nadechneme se do bránice, do tohohle úhlu. Raz, dva, tři, hlavu v prodloužení. Z páteří a hezky dozad. Takže tohle, tenhle cvik je super a formu stanování klasicky po každém vlastně třetím setu dáme 5 minut ve stanu. Jinak doporučuji zavřít, že prostě líp zregenerujete. Tahle holka má nejlepší tetování, hele. Jako, kdo má takovýhle fan klub? OK, kámo, druhá otázka. Teda další otázka. Jaké máš očekávání, co se týče tvých maximálek za 2 týdny? OK, hele, za 2 týdny mě čeká finále tohohle celého programu právě pod Viktorem. Teď vím, že jsem šel silově dost nahoru. Chtěl bych, cokoliv na 200 tah bude super, 180 dřep, nad cokoliv nad 180 bude taky super, protože teď jsem dával 175 dvakrát, myslím. 130 bench už mám taky za sebou, což je o 12 víc, než jsem měl předtím. Takže cokoliv nad 130, pokud se povede, tak bude taky naprostá bomba. Takže myslím si, že tohle je reálný a myslím, že nenahrávám audio. Takže další otázka zní. Má tvoj editor větší bicak jako ty? Pomeň se na to pozit. Go down. Jako natural máš dvě možnosti. Buď budeš mít formu a vypadat malej v oblečení, anebo budeš vyžraný a vypadat dobře v oversize věci. Teď preferuju tu druhou část. A ty si dělal lika. Dobré. Nelákat tě někdy si pomoct ve cvičení s zákaznými látkami? To je ten proces, je něco, co já chci dělat dlouhodobě. U toho sypání, neříkám, že každému, ale může se stát, že prostě ta životnost je u někoho menší. A nemusí to být pochopitelně skončit smrtí, ale je tam spoustu nějakých zdravotních rizik, který to přináší. Pro mě v tuhle chvíli nevidím žádný větší význam, protože nezávodím momentálně a to naturální cvičení mě to baví prostě, jo? Nebudu zvedat taky rakety, nebudu tak obrovský, ale ten progres tam pořád je a tuhle chvíli o tom nepřemýšlím. Jestli to někdy přijde, tak to přijde, ale chci to dělat co nejdýle je možný. A navíc jsem podle mě poslední tady, kdo nesype, ne? Když už Aleš přišel na temnou stranu. Takže tak? Asi hej. Asi hej. Mějte se tady krásně. Čau. Bro, do you know your hat? Další otázka je, aha, jaký druh knih čteš? Tak to mě přivádí k mému předsevzetí, na který nějak extra jako nevěřím sice, na který sice nějak extra nevěřím, ale chtěl bych začít číst minimálně 5 stránek knížky denně, vždycky ráno, než začnu pracovat. Ta věc ale je, že jsem ještě nenašel nějakou knížku, kterou bych chtěl přečíst, takže jestli máte nějaké tipy, nějakou knížku, která nějakou psychologickou, nebo která mě nějakým způsobem může posunout jako člověka, ať už je to, co se týče, já nevím, biznisu nebo nějakého jiného sebe rozvoje dál, tak mi hoďte do komentáře, strašně mě to zajímalo, takže jakýkoliv tipy jsou vítaný. Dobré, takže teraz ta nejčastější otázka.
ktorá páda na Instagrame a na všetkých sociálnych sieťach. Co je to za holku, kamo? Taká. Na postoch, na story, čo dávaš? Máš nejakú holku, alebo čo to je proste? Hele, nebudem to nejak dramatizovať. Vedľa bola. Aha, tu. Čene. Nice. Štěpánka. Ona není zvyklá moc natáčet asi, ale to se naučí. Veď? Pozdrav. Zabávej nebo něco. Zabávej. Jak se to dělá? Jak se mává? Možná i v budoucnu uvidíte ještě tady na kanále. Tohle je všechno dnešní video, doufám, že jste se to užili. Stanujte ve fitku. Happy New Year 2022 a vidíme se zase příště. Peace. Rok 2022, doufám, že jste začali dobře, jak na nový rok, tak po celý rok. I když doufám, že... Co to melu? Ještě jednou. Můžu se tady postavit stan? Můžeš se ho postavit, kde chceš. Tady, že bych se ho postavil. Klidně. Jo? Super. Dík. Říkám, to je nejlepší fitko, prostě. Teď jsme se tady bavili s námi tím klučinou, že přece nebudeme natáčet žádný na YouTube, a čum. Co je, kámo, jdeš postavit stan? Kámo, co to je, vole, tady nejsem Harry Potter, vole, neumím si těma hůbkama postavit. Dobře, že jdeme aspoň... po středě cesty, kámo, jak když jsme boli. Věřuji. Tam nic nejede. Říkám. Check out. Kámo, ne. Ne. Tohle auto stojí 8 korun na minutu. Takže tu budeme tak hodinu. Tak mňa vyjde cesta, tak 40 korun. Strich. 300 korun. Tenhle průvod byl u nás předevčírem. Myslíš, že jsou furt ty stejný? Naše děti vám nedáme. Nikdo nechce tvoje děti, já chci domů! A to je policajt. Aha, otevřil? Píči. Co, musíme to stihnout předně na ten přechod. Jeď. Da. Ty vole, sledovat F1 celou sezonu se vyplatilo. Max Verstappen takes the first place ahead of Lewis Hamilton.